Čus lidi, tady Honza. Vítám vás u nového videa na téma jak porozumět redstoneu, přesně základy redstoneu a jak funguje. Ve hře Minecraft samozřejmě. Základní elementy v systému redstoneu jsou tři. Je tady zdroj, což je páčka, torčka nebo tlačítko nebo blok. Pak je vodič, což je tohle, prach. A pak je tady výstup. A když jsou všechny tyhle elementy propojené, jo, počkat, tady není sami konektivita. Nebo je. Tak tohle funguje. A teďka vám předvedu nějaké logické obvody, což jsou obvody, co víceméně provádějí nějakou funkci. Tady tohle je hradlo OR, což znamená, že cokoliv je z toho zapnuté, tak je to aktivované. Potom tady je hradlo NOT, známé tak jako invertor. To dělá to, že obrací signál. Tady, takže z vypnutého signálu je zapnutý a ze zapnutého signálu je vypnutý. Poté je tady trochu komplikovanější hradlo, hradlo XOR, které víceméně říká, pokud je jedno zapnuté, tak druhý je víceméně to. Musí být jedna věc zaplá a jedna věc vyplá ze dvou páček. Je to víceméně komplikovanější verze hradla AND, což je tady tohle. A hradlo AND musí mít dvě věci zaplé, obě dvě. Zatímco hradlo NAND musí mít obě dvě věci vyplé. Víceméně tady jsou dvě verze hradla XOR. Tady tohle, že tam nic není pak, tak to je normální hradlo XOR. A tady tohle je hradlo XNOR. Což je víceméně jenom víc komplikované hradlo AND. Pak tady je další věc, to je prodlužovač. Normálně trvá takhle dlouho, ale všimněte si, že tady tohle se zhaslo trochu dřív. Staví se ze dvou komparátorů, které jsou postavené proti sobě. Dále tady zkracovač pulzu nebo víceméně vytvářeč pulzu. Ten dělá to, že tohle po zapnutí se prostě vytvoří z kontinuálního pulzu, nebo se ten puls ještě zkrátí. Dále tady je zamykací repeater, známý také jako jednobitová paměťová buňka. Podle toho, co zapnete, třeba pokud zapnu tohle a tohle, tak tady se vytvoří tohle. Takže když třeba, počkat, když tohle vypnu, tak to zůstane zapnuté. A nebo naopak, když udělám tohle, tak se to nemůže zapnout. To můžete využít pro třeba výrobu nějaké velké paměťové buňky. Tohle je víceméně jednobitová paměťová buňka. Dále tady je cyklický obvod nebo zacyklený obvod, který, tohle je malý obvod a je několik druhů. Tohle je jeden z nich, nebo takzvaná trojková pochodeň. Není úplně efektivní na místo. A dělá víceméně to, že vysílá opakovaně puls. Pak tady je trochu rychlejší verze, která je rychlejší než tenhle, protože každá redstone pochodeň v obvodu je zpoždění jeden tik. Takže tady je celkové zpoždění 3,
zatímco tady jenom dva. Kdyby bylo, ne, taky tři minimální zpoždění, co musí být. Jinak se to přehře. Pak tady je trochu rychlejší, co ani nemá pořádný limit zpoždění, protože tady nejsou pochodně. Když totiž se pochodně přepínají moc rychle, tak víceméně vyhoří. Zatímco tady můžete prostě, tady se prostě pořád to napíná a můžete to využít až pro napájení čtyřech různých výstupů pomocí slime bloku. A pak tady je poslední kus, co budete potřebovat, takzvaný flip-flop switch, který můžete víceméně, tohle je dvoutlačítkový, ale jsou i jednotlačítkové, bohužel ty neumím úplně vytvářet a fungují na principu, že po stisku tlačítka se přesune blok redstoneový a tím pádem se zablokuje ten výstup. A třeba stavby, co s těmihle obvody můžete provést, je třeba automatická železniční stanice, co jsem ukazoval v jednom videu. Ano, vím, dělám teďka reklamu na svoje video. Tady je trochu komplikovanější verze, co jsem pak postavil ve svém čase jinak. Ale tohle vám postačí. Link bude, bude nahoře. Dřevo na kartě. Takže jo, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, popřípadě i odběr. Komentujte a snad se uvidím. Komentujte, pokud byste chtěli nějaký další tutoriál. A jo, uvidíme se u dalšího videa. Ciao.